To nám chvíli trvalo, no, abych pravdu řekl, než jsme se dostali pořádně do zápasu. Karviná, vědom asi samozřejmě svého postavení, tak stoupala do toho utkání aktivně a měla tam nějaký nebezpečný závady. My jsme, jak jsem říkal, nebyli schopni se pořádně dostat do hry, podržet balón a dostat se k tomu, co si myslím, že jako umíme, ale s přibývajícím časem, tak si myslím, že jsme do té hry se dostávali a vytvářeli jsme si tam i nebezpečné situace. No, hlavně, když se nám podařilo tu hru obehrát nebo těžiště hry, jo, dostat do ty volnější strany a chodili tam nebezpečný centry, ale tam si myslím, že jsme mohli být jako i v některých případech agresivnější. Jednou se tam dostal zakončení Everton, golman to chytil, no a do druhé půle jsme hráče prostě nabádali k tomu, aby jsme se sklidnili a snažili se kombinovat víc, využívat ty prostory po stranách, no a jako situace jsme měli, no. Bohužel dlouho to vypadalo tak, že se nám branku střelit nepodaří, ale nakonec jsme to protrhli a ten nejzkušenější na hřišti o tom utkání rozhodl. Takže samozřejmě já jsem rád jako i to za to, že jsme po dlouhé době udrželi čistý konto na naší straně. Je to Šimek Sport, jenom po tom pětibrankovém přídělu zaměřili jste se právě na tu defenzivu, na tu defenzivní hru, Ano, jako stoukali jsme do hráčů to, že to není, ten fotbal není jenom o hře dopředu, jo, a že musíme být poctiví zpátky a když někdo udělá chybu, tak aby těch zbývajících 9 hráčů bylo schopno ty chyby napravit a takže to si myslím, že jako zabralo a nakonec jako jo, to, i když samozřejmě to bez chyb nebylo, ale tohle myslím, to myšlení, to pro, co pro mě bylo nejpodstatnější, tak se změnilo. Tak pánové, po trenérovi přišel zhodnotit utkání v Karviné kapitán FK Mladá Boleslav Marek Matějovský. Marku, prosím, tvoje hodnocení dnešního zápasu. Tak samozřejmě já nemůžu začít jinak než spokojeností s výsledkem, který je pro nás hodně důležitý a věřili jsme, že bychom si mohli 3 body odvíst a musím jedním dechem dodat, že to byl týmový výkon, poctivá práce a od toho jsme se chtěli odpíchnout a věříme, že do dalších utkání nám to dodá sebevědomí a začneme sbírat body. Děkuju za hodnocení, pánové, vaše otázky. Marku, je to Šimek Sport, jenom věřil jste po tom, že tady ty 3 body uhrajete, protože těch šancí jste tam pár měli, nepadalo to ta Miláčko na tamhle tutovku, tak ta víra byla pořád ve vás? Tak pořád jsme doufali a musím říct, že i vlastně trenér nám o poločase říkal, že to utkání se může rozhodnout kdykoliv, takže ať nestrácíme naději a ať hrajeme pořád poctivě a že ten gol může přijít v jakýkoliv minutě a to se nakonec potvrdilo, takže samozřejmě myslím si, že jsme měli více šancí ke vstřelení gólu a samozřejmě, když to tam delší dobu nepadá, myslím si, že i v těch předešlých zápasech jsme se dost nadřeli na góly, tak ta víra tam musí být pořád a byli jsme dneska odměněni. Zkuste popsat tu situaci, protože ten gól v podstatě soupeř daroval. Tak samozřejmě byla to chyba karvinských, nicméně musím samozřejmě dodat, že to bylo taky způsobeno naším napadáním, kdy Tomáš Ledra s Milanem Škodou tam udělali výborný tlak a bylo to tam potom otevřený, tak jsem říkal, že to tam zkusím doplnit, ačkoliv mi to není úplně vlastní, ale nakonec se to vyplatilo a ten gól se nám podařilo vstřelit. Pod to víko, jak jste to tam poslal suverénně, bylo to bez problémů. Tak musím říct, že samozřejmě už když jsem balón ke mně šel, tak jsem si říkal, že to budu muset tlačit nahoru, protože ty golmani vždycky mají samozřejmě tendenci, když se také přesouvají, tam ještě aspoň skočit a vůbec jsem nevěděl o hráčovi za sebou, který mi to tam nějak lehce tečnul, ale dal jsem si ještě dobrý dotek a pak jsem se to snažil nacpat pod víko a to se povedlo, takže jsem za to samozřejmě rád.
Prosím. Na fronta dnes, Marku, jenom bych se zeptal, od 56. minuty plus minus jste Karvino nepustili skoro na svou polovinu brance. Čím to bylo, tím napadáním, nebo měli jste víc sil, byli jste urputnější, nebo v čem vidíte? Tak my už před utkáním jsme si říkali, že chceme být dobře organizovaný, poctivý a že za to můžeme být v podstatě odměněni, takže musím říct, že to bylo prací vlastně celého týmu, že jsme nebyli líní na krok, nakolik to bylo tím, že jsme měli víc sil nebo ne, to nedokážu posoudit, ale myslím si, že to, co jsme chtěli hrát, to fungovalo a samozřejmě pak už to bylo jenom o tom, jestli se nám podaří vstřelit nějaký gól a tentokrát to byl jeden, ale šanci určitě bylo víc, takže já už jsem, musím říct, dvakrát zvedal ruce nad hlavu, že už jsem si myslel, že už to tam dotlačíme a povedlo se to vlastně až potom mě. No. Ano, ještě nějaký dotaz? Tak, Marku, zdravím vás, dobrý den, Lukáš Kolet, Radio Sport. Chtěl se ptat, samozřejmě máte spoustu zkušeností z různých angažmá. Myslíte, že právě taková výhra prostě může ten tým zase nakopnout? Asi se na to zase dívá trochu jinak, už jste v tom středním poli, vlastně tabulky, tak jak si myslíte, že je to cena, jak moc to může pomoct tomu týmu celkově psychicky a tak? Samozřejmě v to věříme. Nebudu zastírat, že jsme očekávali, že ta sezona se bude vyvíjet trošku jinak. Nicméně ty utkání, co jsme odehráli, nebyly úplně z mýho pohledu špatný, akorát jsme prostě nedokázali získávat body až na poslední domácí utkání se Slováckem, kterých se nám vlastně hrubě nevyvedlo. A ten poslední týden teď před dnešním utkáním byl bych řekl, hodně náročný z pohledu komunikace, z pohledu vlastně snažení najít se řešení, jak být úspěšný a nejenom být na tom hřišti, dejme tomu říct, fotbalově pěkný, což si myslím, že nás spousta lidí chválilo, že hrajeme hezký fotbal, ale ty výsledky nepřicházely. Takže myslím si, že tenhle týden jsme se tomu hodně věnovali a jak říkám, jsme hrozně rádi, že se nám to dneska povedlo a já budu doufat v to, že nás tohle to může pozbudit a že do budoucna ty body budeme získávat a samozřejmě nejlepší by to bylo v kombinaci s tím, že hrajeme hezký fotbal, na který se pěkně dívá.